Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Ahoj, já jsem Ksero. vítám vás po cca týdnu dalšího videa. Omlouvám se za tuto týdenní pauzičku. Řekněme, že a um, se ta hra úplně poslední týdny, měsíce nevyvíjí a není úplně taková, jak bych si představoval. A uh, moc osobně se mi nechce hrát. Teďka jsem třeba týden tu hru nehrál, hrál jsem místo toho jiný hry, například Age of Empires 2 Definitive Edition a uh, bohemský Národ, který teďka vyšly. Takže pokud někdo třeba hraje Age of Empires Definitive Edition, uh, teoreticky si můžeme nějak někdy zahrát, ale. O to tady dneska nejsme. Dneska jsme tady od toho, dneska jsme tady u další středy, u středy strašných strojů, kde se podíváme na takzvaně strašnou trojku. KV-3. Uh, opravdu, k tomu šel jsem hodně dlouho, jaký tank zařadit do uh, dnešní středy strašných strojů. Mm, je tady hrozně adeptů, vy jste mi dali spoustu typů na strašní stroje, no ale... KV-3 to pravděpodobně vyhrála. Uh, tenhle ten stroj uh, se nachází v linii na IS-4, je to následovní KV-2, předchůdce KV-4, uh, kterou jako vy chcete vidět ve středě strašných strojů, ačkoliv já si třeba myslím, že KV-4 pokud se hraje správně, pokud využíváte správně pancíř, tak to je docela beast. Uh, to stejný se ale nedá říct o KV-3. V tomhle videu si řekneme všechno o tomto tanku, uh, proč si myslím, že je tak špatný, protože ho tolik lidí nemá rádo, protože ho v podstatě všichni skypují skipují za fríčka, nebo prostě přeskakujou, přes různý pěti v eventech a zahrajeme si dvě naživo komentovaní bitvy, které nám doufám budou demonstrovat to, jak je tady ten stroj špatný. Uh, takže se na to asi rovnou vrhneme. Uh, začneme teda dělem, KV3 má, na, má klasický uh, 122 mm dělotopový d 25 t uh, klasický hodnoty penetrace 175 na AP, 217 na CR, 400 alfa. Velká nevýhoda tohoto tanku je takřka nulový DPM, nabíte 14,5 vteřiny téměř uh, jako ve stoku nevybavený. Uh, máte obrovitánský gun handling, respektive strašně špatný gun handling, obrovský aim time, strašně špatnou přesnost, to znamená, že to dělo je totální, ale totální odpad. Uh, jsou lidi, jsou lidi, kteří hrajou, uh, teď koukám, že nemám to povidělo, tady na TKV Trojice, uh, jsou lidi, kteří hrajou tady tu D10T 100mm, která disponuje stejnou AP penetrací, lepší gold penetrací, lepším DPMkem a lepším gun handlingem, lepší přesností, ale prostě jenom 280 alfu, což není úplně moc v kombinaci s tím, že potkáte osmičky, že musíte goldit často osmičky, takže 122 mm dělo je ten choice, i když je to dělo úplně extrémní, extrémní bolest. Dál k tomuhle tomu tanku, jako myslím si, že pancíř stojí, stojí za zmínku. 165 mm ze předu, jak na korbě, tak na věži. Což tohle tanku dělá, pokud jste v šestkách, opravdu blbě probitelný tank. A pokud potkáte, nedej bohu, nějaký třeba stokový šestky, tak opravdu budou, mít jako problém vás probíjet. boky jsou, jako, myslím si, že teďka se teda se nepletu, 90 mm. 90 mm na boku s tím, že máte docela tlustý pásy, dá se s tím ostrojem rozhodně sidescrapovat. A celkově, ten Pancíř tohohle tanku tady rozhodně je. Uh, pak už to je víceméně jenom o vás, jakožto o hráči, jak ten pancíř využíváte, případně o nepřátelích, jak ten uh, pancíř umí nebo neumí probít. Uh, já koukám, že KV3 nemám ani vybavenou, protože jsem ji hrál naposledy asi tak v roce 2015, kdy jsem expil právě uh, KV3. Očividně jsem ji nějak přeskákal, nebo, nebo nějak prostě neexpil jsem ji poctivě. Uh, nahodíme na ní teda v rychlosti nějaký, nějaký super čuper kamo, nějaký ideálně třeba, pokud se tu najít nějaký úplně nejhnusnější, co tu máme. A nehodím tady klasicky jedovatý je šok, to je uh, taková jistotka. Vybavíme ten stroj uh, tím, že já bych doporučil zvláštní příděl potravy, ochranou sadu, protože tenhle ten stroj do boku hoří podobně jako třeba KV4 nebo v podstatě jakýkoliv KV. A vylepšený palivo kvůli pohyblivosti, která je docela hodně tragická. Maximálka toho tanku jenom 30, tuvačka 12. Jste obrovský, máte slabý motor, velký odpor terénu, takže jste velmi, velmi pomalý. Co se, co se týče munice, tak oh, hodím tam třeba nějaký takovýhle setup. A co se vybavení týče, tak samozřejmě nabiják. Pak sem pravděpodobně hodím... Pak sem pravděpodobně hodím asi ty vylepšené moduly právě kvůli tomu hoření do boku, optiku, vylepšený pohon, víc hápek, lepší pohyblivost, systém doručení doplňků, nástroje a vertstab. Ať to dělo není zás tak strašně moc křivý, i když už takhle je strašně moc křivý. Koukám, že nemám resetnutý damage mod. To můžu v hodně velké rychlosti ještě napravit. Mezitím se tady vrhnu. Mezitím se vrhneme do bitvy, já tady jenom resetnu damage mod, ať víme potom, jak se nám s KV-3 dařilo, nebo nedařilo. A hnedka v první bytu dostáváme na pevnosti beznaděje, jakožto low tier, což není teda úplně to, co bych si představoval, ale nějak se s ním pokusíme vypořádat. Nasadím si touch gear, návleky proti podsení prstů pro hraní na dotykáčích, pokud vás to zajímalo, v popisu naleznete odkaz na můj e-shop. A... Já jedu. Uh, takže vypadá to tak, že máme docela heavy setup. Máme i 6 bez kamufláže. Máme joha s uh, kamem za 7 let. Uh, to kamo za těch 7 let je docela dobrý ukazatel uh, hráče, protože pokud vidíte někoho, kdo má tady to kamo, tak víte, že prostě má ten účet 7 let. Uh, to znamená, že minimálně nějaký zkušenosti bych v té videohře měl mít. To, jestli je má, to už je samozřejmě potom jako uh, věc úplně na jinou diskuzi ale to je takový, takový, takový jenom uh, insight můj uh, k tomuhle tomu kamu. 69 dáme píkla na to našeho centa, já bohužel nemám nabito a nemůžu tady vůbec nic dělat na někoho střílet. Vidíte ten kruh v obrovitánský, strašnej, nechutnej To dělo je opravdu šíleně špatný. Uh, no tadyhle podle mě jako asi bych měl trošičku pušnou dopředu, můžu tady si zkusit urvat ránu do Isuny teoreticky. Neurvu, protože... Hm. Protože ta Isuna zajela. No, teda prohráváme 0-2, což je teda naprosto naprosto úžasný. Teoreticky mám na killshow teďka tu IS-5, a tu IS-5 by to teďka chtělo zabít. Tak, super, i když jsem dostal za 700 od uh, Isuny, což mi rozhodně nepomůže. Tak tenhle ten trade byl možná... Uh, zapotřebí, Protože někdo potřeboval zabít tu is 5 A ta is 6 vypadá, že má třeba tak pět bitev, že absolutně netuší, která je v té hře. Uh, ja. uh, Zkoušel jsem se nabít Golda, protože bych APčkem pravděpodobně neprobil tu 32. A opět tady bylo vidět uh, to skvělé děličko v akci, že jsem prostě netrefil tady tu naprosto, naprosto jako jasnou ránu uh, přes ten pás. Ještě si nechám dát hloupě od Emila. Jsem nevěděl, že tam ten Emil je. Uh, T32 má docela slabou průbojnost. Uh, te, jak říkám, tenhle ten stroj má nějaký armor. To znamená, že by mě tady mohl teoreticky párkrát ocinkat. Já si do něj ještě urvat nějaký rány. Minimálně ještě jednu jsem se tady do něj urval. Mám 15 damage a považuju to za velmi, velmi dobrou hru s tím tím tankem teda. Uh, jsem na one shot od T32. a Tadyhle už to je asi bohužel bohužel RIP. Zkusím tady dát ránu. Ale bohužel ten Emil mě tady teďka, ten Emil mě tady teďka dopne bohužel. Má dobrou pene. Uh, takže tady dle. Nešlo, nešlo takzvaně nic. Uh, bohužel, um, já si myslím, že takhle minimálně ty první rány na začátku toho videa byly krásná ukázka toho, jak je to dělo strašně špatné. A uh, já to říkám často, říkal jsem to i například, když jsem hrával v Somu, jak ve videu, tak na streamech. Hmm, prostě pokud má tank špatný gun handling, tak je v podstatě jedno, jaký jsou jeho ostatní vlastnosti. A ten tank je prostě nehratelný, aspoň pro mě. Uh, pro mě, jakožto pro hráče, který je zvyklý hrát ty tanky, který mají dobrý gun handling, dobrou disperzi, uh, hold tohle toho prostě pro mě nefunguje. 1852 damage, jsem druhej na čísla s tím, že samozřejmě tady naše osmičky, to by to nebyl klasický uh, publikový uh, matchmaking, aby tady nebyly takovýhle šikovný hráči, což je přesně mimochodem jeden z důvodů, proč mě tahle hra teďka hrozně moc baví. Hrozně moc. A... Hold, více, víc jsem tady nějakým způsobem nezvládl. Hold jsem byl moc špatný. Tak, jdeme do druhé bitvy. Uh, kde se pokusím přestřílet aspoň ty 2000. Uh, je to opět osmičkový matchmaking a uh, Cent Defender, proč je to 2020 lupus. Zajímavý setup, uh, pojedu na heviny, tady nebudu vymýšlet žádný, žádný zvláštnosti. A uvidíme, kde se objeví enemy, enemy tanky. Problém bude trošku, jestli tady bude třeba ten lupus, který ho v podstatě nebudu mít, jak mu cokoliv udělat, pokud mu netre, netrefím lower plate, což se nestane s tím tím gun handlingem. A enemy team tady klasicky opět pušuje v několika tancích a jedou prostě rovně a dělají to, co mají. A náš tým stojí vzadu a dělá úplný uh, takzvaně, takzvaně nic. Takže zkusím tady urvat ráno do toho lupuse On mě mi dal za nula. Se hodí tenhle ten stroj. Jestli teda jako už nic nemá, když nepožívám ten armor, tak máte skoro 17 HP, což je, což je slušný na sedmičkou Heavenu mít 17 HP, není rozhodně vůbec málo. A vidíte, že ten armor proti tankům, který nemají třeba úplně dobrou pene, jako je například ten Lupus, který dispone hodně podobnou průbojností, jako mám já. Tak, ten armor dokáže sem tam, jsem tam něco, něco zastavit. Nabiju si golda, počkám si na tu 2020, jestli píkne. Chtěl jsem mu probít kopulku, ale bohužel, bohužel to nevyšlo. A tady bychom měli pušnout. Teďka bychom se měli sebrat a pušnout, protože nám jinak přejedou metkaty uh, metka ty koleje a to by nebylo vůbec dobrý. Dopnu tady toho lupuse. A vyvenem tady pressure na ty animácké heaveny. Tím, že jsem se rozjel, tak se rozjeli i ty naše tanky, minimálně ta naše 111, takže tím jsem inicioval ten push. Takže aspoň něco, 15 damage, to je myslím, nějaká čtvrtá rána nebo pátá rána na tohleto. A teďka mám adrenalin, takže se nabiju adrenalin, uh, jenom si počkám na reload, dám tomu jeho další ránu tady. A ta 111, to mám předtím missnul, teď ho bouncenul, co dělá? Každopádně já mám teďka vykřičníček, nejsem si úplně jistý, jestli budu schopný ten vykřičníček probít, asi spíš ne, takže vytřím normálně APčko. Tady jsem se nemusel nechat takhle probít, teoreticky jsem to mohl naúhlovat tak, aby mě tady neprobil, ale koukám, že zase prohráváme. <laughs> zase prohráváme, je to 2-4, teďka se potřebuji zabít to cento. Jo, až tam, on je až o, v tom kepu. Tenhle ten týpek mě teďka jako vytlačuje a blokuje. To je teda real gamer takzvaně. Zabít to pro to výborně. Tahle ta bitva, i když zatím nevypadá úplně dobře, tak teoreticky ještě může být... O, vyhratelná, protože ten Dragon, jestli to, jestli to teď, teďka zahraje špatně, jakože zahrál, já mu dám to hečko, tak je na one shot, s tím, že uh, nice, nice, ta 111. zabila to centa, což je hodně důležitý. A já teďka prostě potřebuji zabít toho Dragona nejspíš, zabiju Dragona a ten Mauer brecher mi tady bude dělat krásnou zeď. Takže já už mám 3500 damage, uh, takže dokonce jsme z této bitvy i něco málo vytěžili a povede se mi ještě tady rána s trošku štěstí za vykřičníček. A s tím, že ta 111 bouncuje, takže teoreticky já bych měl být schopný si sežrát ten třetí kill a zajistit si 4000 damage. Uh, takže tahle ta bitva, i když nevypadala vůbec dobře a třeba ještě tak do minuty zpátky jsem si myslel, že to bude další prohra, tak uh, je to Mko, je, to, je to High Calibr a já si myslím, že Tahle ta bitva, čkoliv všemu, nebo nehledě na všechny negativní vlastnosti, co má tenhle ten stroj, takhle ta bitva byla docela pěkná. Uh, ono totiž, když máte možnost uh, hrát nějakou takovouhle městskou koridorou mapu a hrát opravdu na blízko, tak vám zas takový problém to dílo nedělá. Protože opravdu přijde na blízko, v podstatě nepotřebujete nějak moc doměřovat, nepotřebujete nějak moc přesnost. A v takových situacích, jak jste mohli vidět, tak... Uh, Ková trojka docela, docela jako překvapivě překvapivě hodně podržela. Uh, takže tohle to by bylo opět teda nějaký jako replay duo, kde se jeden replay moc nepovět, ale ten druhý jo, takže je tady opět uh, MK naživo komentovaný replay, což mám radost, uh, protože tady to video opět ukázalo krásně opravdu špatné stránky toho tanku, ale zároveň i dobré stránky toho tanku, takže jsem rád, že se uh, povedly právě tady ty dvě bitvy. Tak jo, tohle teda by bylo další video ze série uh, SSS Středa strašných strojů. Omlouvám se, že minulý týden SSS nevyšlo, nějak jsem prostě neměl vůbec motivaci sednout k tomu kompu a natočit to video. Uh, máte ho tady dneska a v příštím SSS se budete moci těšit opět na nějaký metko, nebudu zatím spoilovat úplně, který to bude, ale můžete si do komentářů zkus, zkusit typnout, který metko příště by mohlo být ve Středě strašných strojů a případně pokud by se tam v komentářích nějak hodně opakoval nějaký tank tak to jestli právě ten nejkomentovanější tank nenatočit příště. Doufám, že se vám tady to video a tady ty bitvy líbily, pokud jo, určitě hoďte palec nahoru, určitě odebírejte, pokud jste nový, nezapomeňte kliknout na zvoneček, ať vám přijde vždycky upozornění, když, výjdu, když vyjde video, nebo zapnu stream, nebo tak. Čekněte popis videa, pro všechny potřebné odkazy, dejte follow na Instagramu, uh, Discord a jak jsem říkal, podívejte se na můj e-shop pro příslušenství pro mobilní hráče. Takže tak, to je všechno z tohleto videa, já vám ještě jednou moc krát díku, že jste koukali, napište do komentářů, jestli jste to dali celý a budu se na vás těšit někdy příště. Zatím se mějte moc pěkně a ahoj.